se nacházíme v galerii Kurzor. A tady tohle je 5. rok, kdy se tady odehrává kurátorská rezidence. Rezidence v tom slova smyslu, že Centrum pro současné umění oslovuje někoho, aby tady na 1 rok dělal výstavní program a završili nějakou publikací. Pro mě leitmotiv celého toho roku je hodně obecný a souvisí s výstavou, která se odehrála vlastně před 5 lety, zhruba nebo před 6 lety v Národní galerii. Jmenovala se Against Nature a dělali Rita Řábková a Chris Sharp jako kurátoři. Když je řeč o tom leitmotivu Against Nature, tak není to jenom jako o nějaké přírodě a o nějakém vztahu jako lidského, nelidského nebo kulturního, přírodního, ale pro mě tam je hodně důležitý ten moment nějaké jako přirozenosti nebo něčeho, co jsme vlastně schopni o sobě vědět a možná nějakým způsobem překonat. To balancování na nějaké hranici toho, co o sobě víme, nebo to, jak se poznáváme při tvorbě té výstavy, kdy se vlastně setkávají prakticky ve všech případech se budou setkávat autoři a autorky, kteří spolu dřív moc nespolupracovali nebo vůbec nespolupracovali. Tak tohle je nějaká důležitá součást toho procesu, že to je vlastně jako nějaké společné hledání nějakého tvaru. Ta výstava už ukazuje něco, co by pak mělo fungovat během toho roku jako nějaký princip, to znamená, jsou v tuhle chvíli oslovení autoři a autorky, kteří budou na těch dalších výstavách, budou to vlastně 2, 3, to znamená menší sestavy vystavujících. Když se dneska bavíme o něčem jako nějaké strategii, nějakých jako exhibition histories, nebo že se vracíme vlastně k výstavám, které se odehrály před 20, 30, 50 lety a vznikají o tom vlastně publikace nebo se dělají jako reenactmenty těch výstav, tak je každopádně trošku zvláštní se tímto způsobem vztahovat k výstavě, která se odehrála třeba jenom před 5 lety. Takže je to ještě pořád nějaká úplně recentní nebo živá historie nebo téměř přítomnost. Ta výstava pro mě zůstává někde hodně na horizontu. A je to nějaký úběžník, kterému se celý ten rok bude vztahovat a ke konci roku už potom víc explicitně asi na poslední výstavě. Každopádně tohle je první nějaká iterace. Budeme se asi pořád blížit, o kousek blíž k tomu celku. Výstava se jmenuje Shirt, Skirt, Skin, Kin, takový jako trošku hlavolam. A ten název má sloužit spíš jako takový nastartování možná jako nějaké představivosti a na té výstavě se potkávají 3 autorky. Gisela Mickiewicz, Jimena Mendoza a Dominika Jackuliaková, která je autorkou vlastně fotografií, které jdou řekněme, jako po obvodu té galerie. Ten hlavní motiv, nakonec jsem si ho spojil se slovem nějakého ambivalentního humanismu nebo nějakého ambivalentního vztahu vlastně k tělu, které je vždycky v těch věcech nějak jako přítomné, ale ne vždycky explicitně. Někdy to jsme zkrátka spíš jako my jako diváci, jakým způsobem se pohybujeme v tom prostoru, což hodně souvisí s tím písem od Jimeny, který skutečně nějak jako hodně determinuje to, jak se v té galerii chováme, ale zároveň aktivizuje tu galerii jako tělo svého druhu. I designed this painting on canvas as something that it's embracing the space, something that it hold or tie the space itself as a costume or as a kind of garment that could dress the space. Then it becomes like just something very subtle. It's more like a gesture in the space. Then the gallery becomes not like a stage, but then it becomes more as a full body. I use a body as a kind of a tool here. I'm interested more in the meaning behind the specific gesture than in the body itself. In this piece, a naturally long hand is like a gesture of support at a distance. I'm referring here to the situation when you cannot directly react to, but you're reacting to it from afar. Here I'm exhibiting 7 photographs from the series called R2. Interesting or important for me to watch here is the impact or the change that the highway itself or its construction has on the people living in the region. I'm mainly interested in showing slowness or stagnation of
the space or the area that I'm photographing here.